Omlouvám se, ani jsem si vás nevšimla. A vítám vás u nového partu, tady tuním Benis auta. Jo, dočkali jste se nového dílu? No, nemyslím se. A to video, co jsem natáčel s tímhle, tak to ono to vyjde dnes, protože jsem měl problémy z Wi-Fi, a kde je můj páršek, kdyby něco. No nevím, asi jsem ho dal někam jinam. No, tak a dneska si budeme to tunit tuhle krásnou dodávku. Já mám pocit, že už jsem ji měl, když jsem hrál za... Když jsem měl za tohle, ale já mám radši fialovou, jo. Ne, vy nemůžete vidět můj obličej, ne! Tak, tohle si dáme. A teďka pojedeme do workshopu, nebo do Benis, nevím, asi Benis. Tak a já mám pocit, že tohle auto nějak vynikne nadarmo. Mám jenom 1 300 000. Takže nevím, jestli kámo do toho vodo auta, nebo nevím teď, jak se jmenuje. Já jsem do něho dal tolik peněz, má pocit měl tuning, to vylepšení custom 420 000. A zbylo mi pak, jak jsem to auto dotunil na max, zbylo mi 500 000. Tak jako WTF. No tak, to je jasný, že Benis auta jsou hodně drahé, ale můžou dávat slevy! Počkáte tohle na zadní. Si piješ, kámo. Tohle dodávka se mi aj líbí. Já ji už mám jít dlouho. Je taková na roleplay. To já jedu špatně. Mám zvyk, já jsem zvykl jezdit, či vole, já mám zvyk jezdit už do workshopu vždycky, no. To je furt, co mi je, já jsem furt zvyklý na karburku, že tam zatočíš víc, než tady. Ok, jdem na farmu. Skok. Čink! Ajaj, zaparkujeme. Se peš. Tak, už se blížíme. Vážně. Dobrý den, pane, nevím. Benis Mechanik. Dneska vám... Tady tu dodávečku. Ajajaj. 250 000, tak to je levný. To kupuju. Oh, já se slyšel, že to tak bude stát až 500 000 zase. Uá, ty kola. Díky, že jsi mě hned tam dal. Armor. Barracks. Co to je? Ajo. Jo. Engine block. Počkej. Tenhle základ motor se mi líbí, ale... Já jsem chromový. Já... Mně se líbí chromový. Hlavně. Engine. Dobrač. Já už mám 800 000. Tak tohle... Tohle vyjde na dárhu. Tak. Tohle... Tak naposledy. 125 000, to mě bolí. Tohle. Benny reupholstered your ass. Nevím. Ajaj. Nice, dám si znovu našeho DJa, akáže v jiném stylu. Nice. Tyhle lopky.
ale mě nevíde na všechno. Oh, jo, chceme, aby to bylo pořádný. No, sedač, ne, sedačka, taky. Tenhle žeby. Ale ten zatěžový se mi mega líbí, ale dáme si tenhle. Každý není ten DJ. Can't leave here without a gear shift. Neonový. Co nám naroznáš? To nevím. Už jenom 500 000 lidí, doufám, že se tohle video povede. Live art. A jo. Tohle. Ne, anebo. Ne, nevím, jo. Aj. Dostala na tohle. Nechci žádný obeny se tam. Já bych tam možná dal fakt tu červenou. Ta se mi celkem líbí. A nebo bílou, jak měli jaká. Ta bílá vypadá hodně pěkně. No a i ta červená. Proč jí říkal zelenou? Ta fialová! A ta bílá, kámo. Jo, bílá. Ale počkat, tak tohle jako nevypadá blbě. Ne. Počkej, já co kdyby si dal matnou black. Tak to už vypadá hnusně. OK, dáváme tam tu bílou. Mě to strašně, kámo, vadí, že tohle video bude úplně krátký, ale to vůbec nevadí. Tohle je hnus. No nevím, dal jsi tam asi, ne, nedal jsi tam nic. Ne! Oh! Tohle. Jako na stylovku to tam bude. Jo. Tak na tohle se ani nepamatuju, že to tady bylo, to tam dávám. Turbo. A teďka. Čekuka ty nejdáši. No. Na to, kámo, dám tomu, nebo že bych nechal tyhle. Šívka zlatý kola. Ne, to ne. Okay. Tyhle se mi k tomu líbí. A ještě. Nepravdu, co on chce, má Windows Black. Tam. Já mám pocit, ne, počkat, málem bych zapomněl. Tak, to máme. Da. Počkej, co jsem to chtěl?
tělo. Jo, tady. Tohle. Tak, já mám pocit, že tohle auto máme. Jak to bude skákat? No. Kámo, ten zvuk? Já také off-roadážím. Tak jo, kolik to celá nebude. Vidím na budíky, už jsem se lekla. No ne, nevidím. Já nemůžu se skáčet. Co DJ, ty vidíš? Já mám zatáčky, to má taky nice. Ukaž, kolik bys bylo peněz? 10, 40 tisíc. To mě posáká. Thank you. Tak, ukaž, jak to skáče. No, neskáče to tolik, jak... Jak to bylo do ukazadní? No, zádek kámo skáče mnohem víc. Ne, už to taky hodně skáče. To je prostě o tom, že jak vyskočím, tak hnedka pak to musím zase dát. Až dopadnou kola na zem. To mě se zajímá. Tak. Já mám pocit, počkat, já bych tohle auto hodnotil. Ne, to jsem nechtěl. Tak jako... No... Ale tohle je nejlepší, kámo. Wow! Či co to je? Bas? Nic se nesl. Počkej, já pustím hudbu. To je tady? Ne, já vůbec nevím. Je! Yeah, gang! Tak počkejte lidi, já to tady s ním vyřídím. Tak, trošku jsem to vyřešil. A je zlostám. Tak, kde jsme... Moje okýnko! Hoře, je to jenom sanitka. Tak, u čeho jsme skončili? Jo, že chci pustit písničky, že? A uvidíme, jak to bude hopsat, to autíčko. What the fuck? Musí. Ok, necháme to nazvedlý. Jo, tady engine. Jo, kámo, jde to slyšet dost. Policajti, co tam děláte? Tam máte nějaký mrtvolky, ne?
Vážně. Já utíkám. Aspoň to auto vyzkoušíme. Wow. A jo. Teďka pojedeme do Finska. Eso! Woo! Že nás mě odpočítal, kamo. Oni tě zabili. Ok, dáváme Nitaro. Opa. Opa. Jo, pojedeme takhle. Tak já toho auto asi hodnotím. Podle mě, jako tuning byl skvělý a to custom tuning nebylo drahý, 259 tisíc, takže mám tohle auto i doporučuju. Je to takový dobrý na roleplay, že když si třeba chcete na gangstery, tak můžete, teda, můžete si tak pojď sám, ty mi neutečeš. Tak. A tímhle videem bych to asi ukončil. Zase jsme zabili člověka. Tak a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, dejte like, odběr, komentář, aby vám neoběhlo žádné nové videjko. Tady od Dana. Nebo od Tomáše. A doufám, že teda těch 40 odběratelů bude. No, já se s vámi loučím. Na viděnou.